Na východě Čech bychom mohli mít další místo zapsané v seznamu Mezinárodní organizace UNESCO. Ta sdružuje kulturní a přírodní památky po celém světě, včetně například lidových zvyků, tradic a dovedností. Na seznamu by se mohla vedle zámeckého areálu v Litomyšli objevit i Vamberecká krajka. Kdo by tento pojem neznal? Ano, tentokrát se na cestách Královéhradeckým krajem zastavíme ve Vamberku na Rychnovsku. Úspěch tam mohou slavit ale už dnes. Na začátku roku 2020 se totiž Vamberecká krajka dostala na prestižní seznam nemateriálních statků tradiční lidové kultury v České republice. Vamberk se díky krajce stal známým téměř po celé Evropě. Místní krajkářskou školu nebo muzeum krajek navštěvují lidé třeba až ze Španělska nebo Kanárských ostrovů. Někteří dokonce Vamberk označují za světové hlavní město krajky. Krajkářství jsou, dá se říct, takové dva směry. Asi už tady ženy paličkovat uměly, ale po 30-leté válce získává vamberecké panství hraběnka Magdalena Grambová, která zde krajkářky učí těm složitým belgickým vzorům, z kterých se pak vyvinuly naše typické vláčkové krajky, které se zde paličkují pořád a zdobí se tím například kroje na Slovácku. Výroba plošné ozdobné textilie tvořené z nití a látky, která tvoří vzdušné a průhledné ornamenty nebo kresby, má tady pod Orlickými horami už 400letou tradici. Přispěl k tomu právě i vznik školy a následně i muzea. V těchto místech uvidíte ty nejkrásnější výtvory z celé oblasti. Obě instituce podporuje i město. Na radnici dobře vědí, že vamberecká tradice se mláká turisty z různých koutů světa. Krásné na tom je, že místní považují tu krajku za něco přirozeného. A to je právě v tom je ta hodnota, že se to z těch domácností nevytratilo. Že spousta žen, krajkářek pro radost, pro vlastní potěšení pořád paličkuje. Takže to je to kouzelné na celé té tradici. No a co se týče turistického ruchu, tak samozřejmě Muzeum krajky je vyhlášené, dá se říct, celorepublikově a rovněž tak v rámci Evropy, takže turisté ho často navštěvují a v rámci východočeských památek je to určitě vyhledávaný cíl. Kdo tedy nenavštíví místní muzeum, jako by ani nebyl. Místní krajka je věhlasná. I my jsme se byli s naší kamerou o tom přesvědčit. V muzeu krajky ve Vamberku návštěvník uvidí vývoj paličkované krajky v českých zemích od konce 18. století až po současnost. Na současnou krajku velice tady apelujeme, máme ji dostatek i ve sbírkách a snažíme se ji návštěvníkovi přiblížit výstavním sálem, který máme dole v muzeu krajky v přízemí. Máme tady třeba paličkované šaty nebo kompletní vlastně sbírku, kolekci, která byla vystavená na Expo Montreal, ale byly upaličkované zde tady u nás ve Vamberku. Do srdce českého, ale vlastně i světového krajkářství se pořádají celé zájezdy, často ze zahraničí. Zasloužila se o to i odbornice na slovo vzatá, krajkářka a pořadatelka krajkářských setkání a kongresů Anna Halíková. Tentokrát za vyhlášenými výrobky přivezla krajkářky i fanoušky do krajek od Madridu, i z německých Cách nebo Rakouska. V minulosti se tento umělecký obor vyučoval i na vysoké škole. Od konce 90. let minulého století ale začalo toto řemeslo v českých zemích upadat. Krajkářky o sobě mluví jako o vymírajícím druhu. Jejich práce je totiž časově náročná a hlavně to chce zručnost a trpělivost. Přesto se ve Vamberku udržela krajkářská škola. Slaví už 130 let od svého založení a právě ta je naší druhou vambereckou zastávkou. Krajkářská škola ve Vamberku je jedinečná svého druhu. Přežila nepřetržitě 130 let, který letos slavíme, toto výročí, a těch zájmových klubů a kroužků po České republice je spousta, třeba i při domech dětí, ale jako taková jedinečná krajkářská škola je ve Vamberku. Paličkovalo se ale i v okolí, například ve Zdobnici, pod Štejně, v Pekle nebo říčkách v Orlických horách. A kantorky krajkářky se o udržení této tradice snaží dál. Ona to vlastně byla trošku výjimečná oblast, vzhledem k tomu, že krajkářství se často šířilo spolu s hornictvím. Že manželky horníků
si přivydělávali paličkováním a proto další třeba oblastí byly Krušné hory. A úplně nejstarší zápis máme z doby Rudolfa II. Na Šumavě. Ve škole přesto věří, že se tradice udrží, a nejen mezi ženami. K nám do těch zájmových kurzů paličkované krajky dochází 59 děvčat a 93 dospělých. Dva chlapečci z toho jsou a jeden dospělý i muž. Takže ti, co k nám chodí, tu manuální zručnost, tu motoriku rukou a trpělivost mít musí a mají. Proto by to jinak by to nezvládli. Místní považují zápis vamberecké tradice na seznam nemateriálních statků tradiční lidové kultury za ohromný úspěch a ocenění práce, jak současných krajkářek, tak i jejich předchůdkyň. Zápis na seznam UNESCO ale bude ještě běh na dlouhou trať.